Hello Dobrý there. Den, vítejte. Welcome. Jmenuji se Gabriel Spruit. Jsem executive vice president skupiny DAIKA a jsem velice rád, že se díváte na toto video o programu udržitelnosti skupiny DAIKA. V tomto souboru videí bychom vás chtěli informovat o našich ambiciozních cílech v oblasti udržitelnosti. Skupina DAIKA Group a její značky DAIKA, BT Niloplast a JDP uskutečňují strategii, ve které hraje udržitelnost významnou roli. Žijeme v neustále se měnícím světě, kde skupina DAIKA dodává řešení s přidanou hodnotou pro rostoucí potřeby související s urbanizací, obrovskými nároky na energie, rostoucím nedostatkem surovin, velkých změn v oblasti vody, klimatických změn a větší poptávky po pohodlnějším, zdravějším a bezpečnějším stylu života. Proto každý den vytváříme síť přírody. Prostřednictvím sítě lidí tvoříme síť řešení, která pomáhají dopravovat přírodní zdroje pouze tam, kde jsou právě zapotřebí. Mnoho našich stávajících produktů již nyní pomáhá našim zákazníkům, koncovým uživatelům a dalším lidem žít udržitelnějším způsobem. Současně začleňujeme udržitelnost dále do našich operací a procesů. Proto jsme vytvořili program udržitelnosti s konkrétními a časově vymezenými cíly v úzké spolupráci s naší mateřskou společností Tessenderlo Group. Tímto ambiciózním plánem hodlá skupina DAIKA urychlit svoji cestu, aby se stala lídrem na poli udržitelnosti v odvětví plastového potrubí. V těchto videích vám tento program vysvětlíme a poskytneme přehled o naší práci, která probíhá na poli udržitelnosti. Náš program udržitelnosti je propojen s cíly udržitelnosti OSN, takzvanými cíly udržitelného rozvoje SDG, přijatými v roce 2015 valným shromážděním OSN, jež mají být dosaženy do roku 2030. Jejich cílem je vytvořit pro každého lepší a udržitelnější budoucnost. Je stanoveno celkem 17 cílů udržitelného rozvoje. Po pečlivé analýze a uvážení skupina DAIKA vybrala 9 cílů udržitelného rozvoje, na které můžeme mít naším podnikáním největší vliv. Náš program udržitelnosti se skládá ze 3 pilířů. Prvním pilířem je oběhové hospodářství. Chceme předcházet tomu, aby byly suroviny odpadem, a chceme minimalizovat naše emise. Dalším pilířem jsou lidé. Ten se přirozeně soustředí na témata týkající se lidí, například bezpečnost a diverzitu. A posledním je kontinuální zlepšování, které klade důraz na inovace a posilování výsledků udržitelnosti. Tento ambiciózní plán nám umožňuje úsilí věnované udržitelnosti posunout na vyšší úroveň a zajistit, aby byla běžnou součástí našich obchodních činností. Ale především je to způsob, jak nadále pokračovat v tvorbě sítě přírody udržitelným a odpovědným způsobem. Chcete být partnerem udržitelnosti? Obraťte se na nás e-mailem na adresu communication@daika.com. Chcete-li se blíže seznámit se třemi pilíři našeho programu, klikněte na příslušné video. Předem vám děkuji za pozornost a vaší práci ve prospěch udržitelnosti.